Tak, ahoj, já jsem Láďa Prskavec, pracuji v Apiárii a tohle bude trošku o ničem jiným. Je to o Golangu a o tom, jak si hrát tady s tím dronem. Ten dron se jmenuje Raistello, ale vyrobil většinu komponent DJI. Má to 5 megapixelů kameru, umí to udělat nějaký fotky, takhle malý, má to 80 gramů jenom. Většina hmotnosti je ta baterka stejně, která je tady v tom zasunutá. Nemá to žádnou GPSku, pokud jste mě viděli včas si s tím hrát, tak jste viděli, že vítr to odfoukne velmi snadno. Ale má to nějaký senzory, tady právě infračervený, a to umožní to elektronickou stabilizaci, takže ukážeme si nějakou ukázku potom. Co to má, je Intel Meridian VPU, který umožní právě takové věci, jako třeba computer vision. A jednu věc, kterou to umí by default, je, že to umí rozpoznat vaši ruku a umí to na ní přistát. Jo? A ta optická stabilizace samozřejmě je taky věc, kterou ten procesor zajišťuje. No a ještě o další věc, o který budu mluvit, protože já jsem ten dron zvolil kvůli tomu, že jsem si chtěl hrát s knihovnou OpenCV na computer vision a hledal jsem nějaký zařízení lepší než jenom ta kamera, co máte v notebooku. A tak jsem říkal, zkusím ten dron, jo? Není to žádný, je to levná věc, stojí to $100. Je to vlastně hodně taková hračka, jsem říkal, když tak to aspoň bude mít syn na hraní, jako, když mi s tím nepůjde nic dělat. My v Golangu máme knihovnu, která se jmenuje GoCV, to je wrapper kolem té OpenCV, C++ library, podobně jsou pro Python a další. Ale tahle je velmi dobře udržovaná, vlastně ten maintenance je tak dobrý, že když vyjde ta C-čková, tak máme asi do týdne tu Golangovou verzi. Velmi rychle jsou tam bugfixy, dobře se s tím pracuje. A proč používat na computer vision Golang? Tak skvělý je to, že máme velmi dobrou podporu pro konkurenci, máme velmi dobrou portabilitu, když to zkompiluju, tak to funguje na Windowsu, na Macu, na Linuxu, všude. Ten kód a samozřejmě ten performance je tam velmi slušný. Abych mohl ovládat dron, tak my máme IoT framework, který se jmenuje GoBot. A ten má support pro stovky zařízení od Arduino, nějakých malých robotů po drony. A já jsem taky jeden z přispěvatelů do toho frameworku. Nějaký příklady jsem tam posílal právě na ovládání třeba klávesnice tohoto drona. A ten člověk, co to dělá, ten, co to vymyslel, tak tam prostě schromažďuje spoustu driverů pro hardware a celý je to navržený právě pomocí GoRoutine, takže můžete paralelně ovládat několik zařízení a velmi dobře se s tím pracuje. Tak, a já vám ukážu, jak funguje tohle. To má vlastní access point. Takže já tady na Wi-Fi najdu jeho adresu, ten dron se jmenuje Abacus, on má nálepku, protože jsem dělal na workshopu, na vidíte, a teď to vidíte pod, jo, nevidíte, já to tam mě Tak, mám jednoduchý kód, který tady mám jednoduchý zdroják, který vlastně se napojí pomocí té knihovny na pomocí vlastně té TCP konexi nebo UDP, vlastně tady asi tohle UDP. A jsme schopni brát nějaký flash data z toho, já tomu dám příkaz vlastně zlítnout, potom budu sbírat nějaký data a zase to přistane po 5 vteřinách. Nic složitého. Jo? Možná? No a je vždycky... Živý demo se nepovede. Musíme to ještě jednou. Jo, a vidíte, že sbírá nám nějakou
svejšku a přistavíte minus 2. Takže přesně to, tohle se může stát takhle jednoduše. Jo, takže to bylo to jednoduchý jenom připojení, ale to není to zajímavé. Zdrojáky jsou potom na GitHubu, dá se to stáhnout. No ale chtěl jsem udělat právě něco s tím OpenCV, takže jsem si říkal, že bude skvělý vždycky na přednášce jako vzletět a spočítat kolik lidí v té přednášce sále. Tak ne, že by se mi to povedlo, ale uvidíte, kam jsem dospěl zatím. Tak tady je ukázka, jak to potom vypadá, když dostaneme směr, uvidíme, jestli to funguje, když jsem to testoval. Ale co se snažím použít, je Cascade klasifikátor. A vlastně to, co tady Petr mluvil o tom, o té metodě, jak trénují oni ty texty, tak úplně stejný způsob se používá na ty obrázky s nějakýma negativníma obrázkama, pozitivníma obrázkama. A tady já používám HAR feature, tady je pěkný článek, kde je popsaný, jak se to dělá, se pozná, kde jsou oči a takové věci. A vlastně hlavní výhoda toho OpenCV je v tom, že to je jako pro přímý použití pro programátory, jo? Není to jako věda vlastně, už jsou tam zkompilované ty výstupy, že to rovnou můžete aplikovat, je právě iOS a Android knihovna, jo? Že rovnou se to dá používat. Takže to je na ní výhoda, jsou tam různé další věci, jako klasifikátor kafe, poznáte, jestli máte hrneček, kafe, notíky, nebo detekce pohybu, nějaká detekce předmětů a tak. Je tam potom třeba různý další klasifikátory právě na detekci toho obličeje. Já jsem zkoušel třeba to na SSD a neviděl jsem velký rozdíly. Je tam taky podpora pro TensorFlow framework, který je hodně používaný, ale není zrovna jednoduchý v něm něco napsat, teda. Aspoň z mý zkušenosti. Tak, a co já dělám je, že mám tenhle příklad, tam vlastně ten GoCV jenom takhle inkludnete jako jednu ze závislostí a potom já vlastně beru nějaký ten klasifikátor, to je XML soubor, kde máte ty data, které jsou dělané a já musím vlastně FFmpegem dekodovat to video, který posílá ten dron, jo. A potom, když mám vlastně ty jednotlivé wireframey, tak já je zapisuju a potom je vyhodnocuju, což je funkce, kterou mám na konci. A tady ještě na začátku já musím nastartovat to video, musím nastavit nějaký bitrate, exposure, hraju si s tím, jak to video je velký a tak. A ty výsledky jsou různý, ale to je to. A tady je vlastně potom ta funkce, která vlastně dělá tu hlavní práci, to znamená klasifikátor. Načtu to, potom kolem toho vykreslím, potom co to udělám nějaký obdélníček, napíšu, že je to člověk, jo, a hodím to taky do výstupu konzole. Jo. Nic je to podobného, najdete ty příklady, ale je to docela legrace se s tím rád. Tak to teď zkusíme. A ten kód běží na laptopu nebo na tom drobu? Na laptopu běží, no, samozřejmě. Protože problém by byl, že já nemodifikuju nijak ten dron. Tak vypadá, že se to nepouští z nějakých neznámých důvodů, takže nevím proč zrovna. On se stydí. Stydí se asi, no, ale je to divný. Spíš je možný, že se upgradeovala nějaká knihovna. A že je kompatibilní, takže budu se zase překompilovat závislosti. Takže to je všechno, vypadá to potom jako tady na tom snímku vlastně. Akorát, že právě je problém s tím dekodováním, že občas jako to seká, přichází dost dat a není to úplně jednoduchý odladit do nějaké použitelné formy. A bylo by jenom zajímavý vyzkoušet, pokud by člověk měl nějaký ten velký dron, který má třeba 4K kameru nebo něco takového, jestli je to daný tím rozlišením nebo jestli je to něčím jiným. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat.